způsob, jak teda, když bylo na stole teda jméno Jana Zrcadlého, které mělo být vlastně doplníkem výstavy Pravoslava Sováka, protože Pravoslav Sovák byl asistentem Jana Zrcadlého, když chvíličku učil v Olomouci na univerzitě, tak jsme hledali nějakou cestu, jak teda přistoupit k tomu Zrcadlu, aby to nebyla stejná výstava jako všechny. No a pokusili jsme se teda udělat výstavu jenom ze soukromých sbírek. To znamená, že jsou tady práce, které mají lidi opravdu doma, kterými se těší. Znamená to, že ty věci nejsou zase až tak třeba velké, jako jsou v Národní galerii nebo právě třeba v Ostravě, ale na druhou stranu zase nejsou tak často vydané. Jsou teda opravdu takovým jakoby domácím privatisimem. Rozdělili jsme tu výstavu zhruba, ale velmi zhruba chronologicky, takže tady v téhle místnosti stojíte opravdu v té první části, takové jako počáteční, která byla trošku vlastně hedoničtější. Byl to vidět větší prvek takovéto užívání života než v těch ostatních. A tak jsme k tomu přiřadili i čtyři věci nebo tři, tak takový menší, když jsou v té poslední části, posledního etapy života, kde zase ten hedonismus malinko jako tak jako prosvitu. Jinak musím říct, že se v Zrcadlovém životě i díle právě s mnohem víc než ten hedonismus zpočátku objevuje spíš opak. A to je taková to nějaká ta strast, případně jako smutek. Většina jeho životopisů píše, že to byl vlastně nejsmutnější člověk, který ho v životě jako potkali a že to je vlastně opravdu jako krajináč smutku. Nevím, jestli bude váš dojem také takový, jestli projde tu výstavu. Můj dojem to úplně není, já myslím, že smutek, to jsem asi byl, ale to je prostě ta slovenská duše. Ona se mě vždycky trošku asi jakoby zápolí s tím smutkem, ale nakonec přece jenom z toho něco vždycky pozitivního vyjde. K jeho životu jenom krátce, myslím si, že opravdu dobře znám, se narodil v roce